Pěkný podvečer, hlásíme se z klubu Evropa spoza Pražského Vyšehradu a pokračujeme s další debatou, dneska už čtvrtou. Jmenuje se Pirátské starosti a bude o starostech a radostech pirátských starostů, protože i když jde o kampaň před eurovolbami, Pirátská strana není jenom parlamentní strana, strana whistleblowerů a watchdogů demokracie, ale je to i strana komunální, lokální a její zastupitelé jsou nám mnohdy blíž, než si myslíme. Rád bych tady přivítal Petra Třešňáka, poslance parlamentu a bývalého starostu Mariánských Lázní. Ahoj. Petr bude možná nám dávat tu perspektivu někoho, kdo už má to svoje starostování za sebou, teď si zastupitel, ale pořád Mariánských Lázní, takže si tam pořád... I po tom komunálu teďka, co byl na podzim 2018, tak jsem se byť z nějakého 7. 8. místa dostal do zastupitelstva, ale už nejsem ani radní, ani starosta. A potom tady máme dva další pirátské starosty, kteří naopak jsou teďka po prvním půl roku svého starostování, takže jsou spíš na začátku té svojí cesty. Daniel Mazur, starosta Prahy 5. Ahoj. A Jan Adamec, starosta Prahy 12. Ahoj. Možná první otázka bude na Petra, jaký byl pro tebe přechod z pozice starosty do parlamentu na pozici poslance? Co tě nejvíc překvapilo? Bylo to náročný? No tak nejlepším to bylo možná jenom z toho důvodu, že ty první tři měsíce jsem tam měl ten souběh, to, co vlastně my nechceme nikdy, a to je to kumulování těch funkcí, takže jako to přejíždění a to udržet aspoň si část těch činností na tom městě a zároveň být ve sněmovně a nějak to nějakým způsobem, řeknu, nešulit a opravdu být přitom na hlasování na výborech a zároveň být přitom na městě, to prostě nejde, takže... Na jednu stranu nevím, jestli mám ty kumulátory obdivovat, anebo je odsuzovat. Ono v té sněmovně jich zůstalo stále poměrně dost. Takže to si myslím, že bylo asi jediné na tom to těžké. Ale zase jako, ta zkušenost toho starostování, už to ten přechod byl poměrně hladký. A naopak my tím, že jsme byli od toho roku 2014 součástí koalice a vedli jsme to město. A byl to přechod vlastně do opozice, což je zase něco trošku jiného a je to víc týmová práce toho klubu. Vnímáš, že ta zkušenost toho starostování ti třeba dala nějaký vhledy nebo možná nějaké schopnosti, které třeba jiní kolegové, poslanci, kteří tu zkušenost nemají, nemůžou mít, nebo nějakou výhodu? Tak určitě dá vhled do fungování té samosprávy, což je sice něco trochu jiného. Já vždycky tvrdím, že úplně jako ne, že by měli ty starostové lobovat a ovlivňovat, aby legislativa nebo dejme tomu rozpočty byly spíš nakloněny tomu jejich městu, to v žádném případě, ale určitě mají ten vhled do té zkušenosti, jak to město funguje, jak tu legislativu, pak jako zákonodárce nastavit líp, aby ty města mohly i líp fungovat. To je tak jako asi to nejpodstatnější. A vy jste, pánové, přišli do funkce starosty nedávno. Jaký byl pro vás přechod z pozice občana městské části do pozice starosty, Dané? Já jsem to zažil opravdu vlastně v plném znění, to znamená bez předchozí opoziční funkce třeba v zastupitelstvu na městské části. Pracoval jsem předtím s pražskými pirátskými zastupiteli opozičními, které jsme měli 4 na hlavním městě, a přechod do rady notabene do pozice starosty byl takový, že člověk naskakuje do rozjetého vlaku a musí se naučit strašnou spoustu věcí a pochopit, jak fungují věci, které předtím vnímal jenom zvenku a kritizoval jenom zvenku. Pro tebe, Honzo? Tak pro mě to možná bylo ještě těžší v tom, že na Praze 12 ta naše buňka vznikla teprve jakoby asi před rokem nebo vlastně a něco, takže tam jakoby jenom málo z nás, nebo možná jeden, dva lidé měli nějakou zkušenost jako praktickou z té komunální politiky, takže v tomto smyslu se všichni teprve tam učíme. Takže ten půl rok teďka bylo opravdu hodně velký seznamování se všemi těmi kostlivci, o kterých dřív vůbec nikdo jako neměl potuchy, co tam na nás vypadnou jako na radnici, protože to předchozí vedení tam pak byla nějaká menšinová koalice a podobně, takže to měli spoustu problémů. Ale myslím si, že už to začíná jakoby teďka narovnávat a už je to lepší a lepší. Možná ne všichni lidi, co nás sledují, jsou ze Smíchova, z Modřa nebo z Mariánských Lázní. Abychom jim to možná mohli trochu přiblížit, můžete, možná začneme tady u vás kluků z Prahy, co vlastně
byl ten nějaký hlavní důvod, že jste se vlastně rozhodli do toho komunálu jít a ucházet se o tu funkci? A možná, jestli o tom můžete ve zkratce, že nemáme za tolik času říct, jakoby v jakém stavu jste tu svoji městskou část převzali, nebo co možná teďka za ten poslední rok víte, že jsou jako její největší problémy, že ty se samozřejmě v těch různých místech lišej, že potom se možná o tom budeme bavit dál, tak aby měli diváci trošku základní přehled. Tak proč jsem se teda zapojil, byl ten začátek? Tak já jsem se zapojil kvůli tomu, že už jako dlouhodobě sleduju politiku jako celostátní nebo i celoevropsky, celosvětově. A říkal jsem si, že je na čase, aby taky zkusil místo toho nadávání nebo jeho znechucování neustále se taky jako do toho zkusit něco dát jako za sebe, že zkusit jako jestli jako snad slušný jako člověk tam jako něco může dokázat, když se bude snažit a nesemele ho to. Jinak, když jsme tam nastoupili teda na radnici, tak my máme velký problém, možná největší možná s tím financováním, protože sice v 90. letech tam asi všichni všude v Praze se privatizovaly byty, nějak ty radnice získávaly peníze za to, ale hlavně i to předchozí vedení to opravdu hodně jako ty fondy jako projedlo a my teďka aktuálně jako řešíme, že se staví třeba nová radnice a i na tom běžném účtu vlastně už ty rezervní fondy chybí, takže ten úřad je navíc jako v trošku jako v rozkladu, že ty úředníci tam jako třeba nepracují úplně nějak na 100%, někteří odešli a chybí tam. Není moc dobrá pracovní morálka. Tak to je, tak já bych to sice zase neřekl, ale jakože musí se toho fakt hodně udělat, protože musíme jít sehnat 30 milionů například na příští rok, aby jsme vůbec jako mohli fungovat a to je docela problém. U tebe, Dané, co tebe namotivovalo? Stejně jako jít vůbec do politiky s Piráty, jako ta Praha dlouhodobě měla různý kostly se ve skříni, žilo to tady už dávno různými kauzami, ať už se týkalo výstavby, třeba teďka se mluví o výstavě metra D a jakým způsobem to zorganizovat, ať už se týkalo jako vůbec přístupu k územnímu plánování, jestli stavět do výšky nebo zahušťovat, nebo si cenit toho, že máme jako poměrně v Praze velkou část zeleně a hýčkat si ji, takže z mýho pohledu ten krok byl logický a jít do komunální politiky je ta jaksi napřímo ta největší zodpovědnost, kterou člověk může občany nejenom mít, ale hlavně ji dennodenně vykazovat nebo ne a nechat si za to vynadat. A myslím si, že to teďka role zrovna starosty je na Praze 5 třeba náročná v tom, že je to členitá městská část, nemá jeden hlavní problém, ale zároveň je velice, jako, řekněme, příjemná v tom, že ta strany, které jsou v koalici a i vlastně opoziční, v 90% jsme tam šli s podobným programem. A ta naše diskuze, nebo náš program předvolební a potom povolební diskuze o programovém prohlášení a podobně, ta se vlastně točila nejvíc o tom, jak nastavit vlastně ty parametry otevřenosti, transparentnosti, takové kontroly procesu ještě na úřadu dřív, než se vůbec může stát nějaký průšvih, protože, jak jsem poznal většinu zastupitelů nyní Prahy 5, tak do toho jdou s podobnou vizí, i když se ideově lišíme v té pravicovosti, levicovosti, liberálnosti, konzervativnosti. A myslím si, že to je specifikum komunální politiky, že ty ideje, které strašně moc formují zákony, zákonodárství, tak na komunální úrovni ustupují do pozadí a skutečně řešíme praktické problémy a praktické otázky. To už to bude trochu delší vzpomínání, Petře, ale co, ty jsi vlastně takový, já teďka jsem nevím, jestli to použít, protože jsem to říkal předtím, takový pionýr s malým, to je první pirátský starosta. Co tebe přivedlo k tomu, že jsi se začal, nebo že jsi kandidoval v Mariánských Lázních? Já přemýšlím, jak plynule navázat, protože to, co říkal Dan, jako některé ty věci jsou hodně podobné, co se týče Prahy, ale přece jenom ty vzdálenější a hlavně příhraniční regiony jsou v těch problémech vlastně úplně diametrálně rozdílné.
A možná se dostanu ještě před ten rok 2014, kdy jsme úspěšně kandidovali, my jsme teda kandidovali už v roce 2010, ale to jsme nepřekročili tu 5% hranici, tak ten zájem o ten komunál a o to dění začal někdy už v roce 2008. A když začnu jenom těma čistě jako hodně podobnýma tématama, tak to nejsou jenom věci, co se týkaly některých nesmyslných změn územního plánu a to, jakým způsobem se to město rozvíjelo po stránce urbanismu. A to ještě obzvlášť, pokud jde o tak významný lázeňský město i historicky, jako jsou Mariánské Lázně. Ale byly to například věci spojené s to, co zrovna Praha má opačný problém třeba, to je vylidňování toho města a toho regionu, kdy po stovkách ročně ty lidi ubývají a tím vlastně i to město přichází vlastně o peníze, protože z rozpočtového určení daní, kterým se počítá přes hlavu, tam pro něj peníze. Ale taky ten nejzásadnější impuls, protože říkáme rok 2008, bylo to, když město nebo tehdejší vedení města dost zvláštním způsobem zprivatizovalo městskou nemocnici, což byl taky první start útlumu té zdravotní péče v tom městě. To pak následovalo rušení jednotlivých oddělení, následně i kraj přeorganizoval záchranku a vlastně celý ten spádový region toho ORPčka Mariánsko-Lázeňskýho zůstal dost nepokrytý, byť záchranka tam zůstala, to je nakonec fakt. Ale co se týče té akutní nemocniční péče. Takže já jsem se tímhle způsobem dostal do oboru, který jsem do té doby vůbec o něm nic nevěděl. Zdravotnictví. Začal jsem si studovat i tu legislativu. Původně jsem vlastně z energetiky. Dělal jsem 7 let v ČEZu na Temelíně. A vlastně jsem v té době, kdy jsem kandidoval, bydlel jinde. Ale bylo to moje rodné město, kterým jsem se furt zajímal. A v momentě, kdy jsme se tam dostali do zastupitelstva, tak prvně to byl vlastně zase impuls se přestěhovat zpátky. Takže to bylo, v tomhle tam to bylo zvláštní. A když ještě doplním, tak jako když se tvrdí, že ten praktik je taková ta první linie v tom zdravotnictví, která řeší s tím občanem, s tím pacientem pomalu úplně každý jeho problém a teprve pak ho posílá vejš na ty další specializované ambulance, tak ty starostové a zastupitelé to mají vlastně úplně stejný. To tu už vlastně zaznělo. To je taková ta první linie, kde si vám kolikrát přijde někdo stěžovat na věc, kterou z pozice ani té samosprávy řešit nemůžete, ale jste taková ta první nárazníková zóna a takový ten skoro bych říkáš i někdy skoro psychologická poradna. Někdy taky možná hromosvod. Ano, všechno ustrací. Takže to nemyslím nějak negativně. Takže taky to má určitě nějaký jako psychologický náležitosti takováhle práce. I když na to třeba nemáme vzdělání, tak tu práci musíme dělat se vším všude, takhle taky. No. Co nejlíp. Co tady zaznělo, to je vlastně jako takový téma u Pirátů, který se objevuje hodně a je vlastně společný, je ta transparentnost a ta otevřenost. Jo, jestli, a můžete možná si říct, jaký jsou vaše plány v tom těch vašich městských částí, jestli už se něco povedlo, že to je, myslím, všem vlastně společný. Tak jestli můžu začít, tak my jsme se hodně inspirovali tam z Mariánských Lázní a konečně se nám na naší městské části podařilo zavést i videopřenosy z zastupitelstva streamovaný. Udělali jsme to trošičku jinak, než jak se možná dělá obvykle, jakože se nakoupí za, nevím, 60 tisíc za jedno zastupitelstvo, nějaká firma, která to nasnímá. Udělali jsme si to jako po svým, jakože jsme teda si koupili nějaké ty levné kamery, jak tam doporučovali. I pracovníci se s tím naučili pracovat s nějakým jednoduchým softwarem a streamujeme a je to úplně v pohodě. Je to jako nabízíme to řešení takhle třeba ostatním nějakým obcím. Taky se nám teda povedlo asi možná jako jednomu z mála v Praze, možná jsme jediný, kdo má jmenovitý hlasování v radě, takže jako je vidět, že každý... Co to znamená, že když se hlasuje, tak... Tak je vlastně zaznamenaný a i na webu vidět, kdo jak hlasoval, takže jako je vidět, kdo za co může. Má to teda i rizika, že pak jako, kdyby tam jsme udělali něco jako trestního nebo tak něco, tak opravdu ta policie snadno zjistí, jako kdo za to může. A to byl třeba možná důvod, proč se to nepovedlo zavést třeba na magistrátu a podobně, že nebo tam ten strach je tam jako docela velký a je pravda, že to je jako velká zodpovědnost, co si vlastně díky té transparentnosti člověk na sebe jako už je. Taky se nám podařilo jako zveřejňovat ty materiály do zastupitelstva s předstihem i s těmi důvodovými zprávami, myslím, se všemi přílohami, takže nějak to takhle postupně zavádíme, určitě jsme ještě neskončili, ale to je určitě jedna z těch věcí, co si myslím, že i jako lidi oceňují.
Jo, na Praze 5 jsme nezačínali od nuly, jestli je to výhoda nebo nevýhoda, to je právě na posouzení historiků, protože u nás se stalo, že jsme nastoupili do rady a zrovna vlastně se zaváděl naplno systém tvorby materiálu do rady a zastupitelstva a do všech komisí a výborů. Systém, který zároveň je zodpovědný za to zveřejňování s patřičnou samozřejmě péčí úřadu. A ona, ta teorie je, že ta elektronizace tomu pomůže, ale letčems čistě proto, že každá aktualizace softwaru věci může narušit, tak to dost drhlo a my pořád ještě řešíme to, aby při každé příležitosti materiály byly nejenom jakože dostupné včas, ale aby ten systém udělal to, co potřebujeme. Každopádně jsme nezačínali z nuly, stejně to máme vlastně se systémem přenosu zastupitelstva, tam jednak se dělají, už byla vysoutěžená právě nová zakázka na přenosy zastupitelstva a na záznam. Nově s ohledem na nějaké pokyny GDPR máme i řekněme anonymizaci v rámci těch záznamů, protože se občas snímá předložený záznam na předložený materiál na obrazovce, kde jsou osobní údaje, které musíme vlastně vyjmout, chce a nechce, díky těm ochraně osobních údajů, ale v tomhle si myslím, že postupujeme dopředu. Nebylo to tolik o tom zavádění, ale o tom skutečně se společně s úřadem naučit to správně používat a tohle z toho postupuje. Z našeho pohledu ty hlavní kroky transparentnosti a otevřenosti jsou, že se snažíme důsledně dodržovat vlastně otevřenost, účast veřejnosti na jednání výboru a komisí. Snažíme se jim poskytnout materiály v době, kdy vůbec můžeme, což znamená alespoň na to jednání zastupitelstva. Ne vždycky to bohužel můžeme udělat, například když jde o územní rozvoj, který je ohromně jaksi populární, je to věc, o kterou se občané hrozně zajímají a kolikrát jaksi představované projekty, diskutované projekty jsou zatížené nějakými autorskými právy, které zase, jakkoliv se cítím být pirátem, tak musím respektovat a respektuju zákony a musím požadovat, že ten, kdo je prezentuje, musí souhlasit. Takže je to třeba příklad, když někdo prezentuje vizualizaci nějaký budoucí zástavby. Třeba, naprosto, ano. A vlastně, a to se zase občas stává, a vlastně veřejnost kvůli právům toho architekta nemá k tomu přístup, rozumím tomu dobře. Jako a priori ne, samozřejmě, protože zákony chrání architekta, chrání vlastníka tohohle z toho vlastně duševního vlastnictví a je potřeba předem, a úřad se tohle z toho taky učí, nějakým způsobem to začíná fungovat, vlastně dostat od těch prezentujících buď to svolení s publikací, nebo implicitní svolení, to znamená, vždycky je zvát na to jednání s tím, že to, co odprezentují, to bude věcí veřejnou od té chvíle, protože stejně úřad nemůže zaručit, že občané nebo kdokoliv si jednotlivé snímky nebo celou prezentaci nenahrají. A co nemáme ve svých rukou, tak za to prostě ručit nemůžeme. Proto se snažíme jít touhle cestou. Díky. Já doplním, vítám tady Jiřího Dohnala, taky nového nebo půl roku starostu městské části Praha 11. Ani ne půl roku. Já to pak uvedu na pravou. Já jsem si nestihnul, tak se dostane na tom pánové stejně. Jenom dostaneš úplně stejnou možnost říct přesně to, co tady hoši. Já jsem se chtěl ještě dostat k Petrovi, který zase může z té zkušenosti toho, že už to má za sebou říct, co se v rámci té otevřenosti Mariánských lázních povedlo, protože už jsme implicitně slyšeli, že se něco povedlo, když se to v Modřenech už úspěšně aplikovalo taky. Tak já možná začnu tím, že já si to vždycky řadím, tu otevřenost mezi ty softové věci, a většinou to jsou taky ty softové věci, co moc nestojí, až na pár dní, které jsou jako pro nás hlavně důležitý, většinou i ta veřejnost to chápe tak, jako že se nějakým způsobem podílí, anebo aspoň do toho vidí.
ještě bych to rozdělil na taky dvě podskupiny, jako to, že se ta veřejnost na té moci podílí a to, že má ten kontrolní mechanismus a ten nástroj. Takže to si myslím, že jsme nějak jako během těch 4 let nebo i dokonce toho prvního roku to, co jsme chtěli, udělali, to, co jsme odložili na budoucno, a to byl třeba participativní rozpočet, který rozjíždíme až teď, což je asi poslední věc z toho, co jsme chtěli udělat, ale jinak transparentní účty, otevření komise veřejnosti, co bych jmenoval dál, tak přenosy. Předtím se najímala taky poměrně drahá firma, my jsme to udělali jenom jednoduše webovou kamerou, takže sice šel třeba den ta obrazová kvalita dolů, ale současně s tím několikanásobně jsme se dostali cenou níž, vlastně to stálo jenom to pořízení a nebylo potřeba už tomu nějak věnovat nějaký další provozní náklady, pouze tu investici řádu několika jednotek tisíc. No a pokud jde o to, jakým způsobem je ta radnice otevřená k občanům, tak to je další věc. Zavedli jsme nějaké ty pravidelné setkávání s občanama, zavedli jsme každý měsíc videopřenos, kde můžou občani dávat dotazy, takže kam většinou to bylo něco, co nestálo tolik. Software na participativní rozpočet nás pár korun stát bude, to uznávám, ale to je kam taková poslední věc, kterou chceme dotáhnout. A pak už nás čekají ty mnohem, teď to nechci říkat, že tohle bylo jednoduché, a teď nás čekají ty těžké věci, ale většinou ty tvrdý věci, jako rekonstrukce některých budov, což je zrovna u nás třeba radnice, tak to je něco, co už jde do řádu stovek milionů a tam teprve nastane to, kde na to vzít a z jakých dotačních titulů na to žádat. Tím nechci říct, že jsme tlačili před sebou ty složitější věci, ale to spíš tak jako souhrou náhod těch událostí, kdy vlastně, když jsme nastoupili na radnici a zjistili jsme, ale to předbíhám tu transparentnost, takže já nechám slovo dál. Já bych udělal možná takový trochu krok zpátky, že já bych si někdy chtěl zeptat na tu první otázku, na kterou jsem se ptal všech, a to bylo, co tě přivedlo k tomu, že jsi vlastně začal, jakoby, nebo že kandidoval v komunálních volbách. A potom možná si řekneš, jak to, že nejsi starosta tak dlouho jako kluci. A potom druhá věc, zase jako, že ne všichni, co nás sledujou, jsou z Prahy 11, možná jestli by si krátce popsal, v jakém stavu si tu městskou část našel, jo, když jsi se stal starostou. Tak zajímavé otázky, ale myslím, že na ně existuje odpověď. Tak já zkusím začít opravdu toho první, a to je, proč jsem šel obecně do politiky. Tak možná překvapím kolegy, ale já se o politiku zajímám od roku 2009. Mm-hmm. To je 10 let. Sice v té době jsem nevěděl, že existuje Pirátská strana, to vyplynulo nějak potom ze situace v průběhu dalších let, ale ten fakt je, že vlastně mě naštvala nějaká souvislost v okolí našeho bydliště. Můžeš říct, co to šlo? Ano, bylo to vlastně megalomanský záměr zástavby takzvaného Trojmezí, což je lokalita mezi Prahou 10, 11, 15 a částečně ještě Prahou 4. Kde měla vyrůst nová čtvrť v Praze na v současné době nezastavitelném území a vlastně ve oblasti, kde lidé se chodí rekreovat a tráví tam volný čas. Podotýkám, že to jsou z větší části pozemky soukromé vlastnictví, to je fakt, ale nezastavitelné, tak měla vzniknout nová pražská čtvrť okolo 20 000 obyvatel. Takže to jsme vlastně založili během velmi krátké doby takzvanou koalici Trojmezí. Postavili jsme se proti tomu peticí a za 11 dnů jsme dali dohromady asi 11,5 tisíce fyzických podpisů, to je denně 1000 podpisů. Takový to měl zájem. A vlastně to byl takový prvopočátek, pak jsem si říkal, že takhle je to dobře, ta revolta. Předali jsme petici tenkrát vlastně gesčnímu radnímu na hlavním městě Praze, že pan Bem si ji nepřevzal, tenkrát tehdejší primátor, že pan Langmajer si odnesl ten fascikl, ten stoch těch materiálů, no a tím jsme vlastně zastavili tu plánovanou změnu územního plánu. Tak to je počátek. A pak to mělo takový vývoj, že jsem situaci sledoval, čemu před volbou mi přišel, někdo chtěl podpořit, tak jsem podpořil v té době třeba například na kandidáci stranu zelených, která říkala, že to má zůstat zelené a podobně. No a nakonec jsem skončil vlastně u Pirátů před 2 lety, kdy na jižním městě začaly, jako bych řekl, zajímavé změny. A protože nám ty změny nedávaly žádný smysl, tak jsme s kolegou, který byl zastupitelem za Piráty, se rozhodli, že ty Piráty v podstatě nakopneme, založíme a vznikla nakonec 1. února 18 místní organizace. Takže to je nějaký vývoj, nějaká geneze. Mm-hmm. Teďka co na radnici,
No, já bych řekl, že tím, že ta velká změna nastala v roce 2014. A to bylo jenom, řekněme, co se stalo. Co se stalo, no v podstatě, řeknu, vyhrála strana, za kterou jsem kandidoval v tom roce 2014, a která obsahovala i Piráty. Byla to taková vlastně kombinace několika stran nezávislých, já jsem byl nezávislý. A nám se podařilo vyhrát volby s 33%. Toto se stalo teďka konkrétně i na Praze 15. A tam se podařilo vytvořit koalici STOP a ANO a vznikla velmi pěkná, velká koalice, která měla 32 hlasů z 45, což je poměrně velký, dobrý poměr. No a ta se za dva roky rozpadla. Mm-hmm. Ta otázka na to, proč, je na dlouhé téma, ale řekl bych, že asi vlastně z toho vznikla nějaká animozita všech těch radních a podobně. No a vlastně ta vítězná strana přešla do opozice. No a my jsme to vyhodnotili s tím naším kolegou tak, že nemá smysl bojovat hlavou proti zdi, ale bojovat na platformě, která nám dává smysl, a tím vznikly ty Piráti. Takže to je věc, která se stala před těmi 4 lety a ty určité změny už začaly právě roku, mezi rokem 14 a 16. Takže my jsme nepřišli na radnici, kde vládlo nějaké, jako, nějaké podmínky, které byly, řeknu, nedemokratické, nebo že tam byly primárně uzavírané smlouvy v rozporu se zákonem a tak dále, ale spíš, že ta transformace už začala, ale nebyla dokončena. No a my teď pokračujeme, takže jsme vlastně přešli tu to období 16-18, máme stabilní koalici, ta cesta nebyla jednoduchá a tím odpovídám na to, jak dlouho, tak my jsme ji uzavřeli až v 19, no, koalici jsme uzavřeli koncem ledna, a, nebo dohodu o tom, jak má vypadat, ale teprve 19. února jsme vstoupili na tu radnici a jsme tam teď za pár dnů, 3 měsíce. Takže my jsme tady takový Benjamínek, ale zase jsme se s těmi koaličními partnery stihli otrkat v tom 4měsíčním vyjednávacím období. Podle mě to teď nese nějaké ovoce. Tak to asi na úvod. Já už tady dokonce teď někdo to totiž jako zmínil, myslím, že to byl, který jsme se tady vlastně mluvili o tom, že v té komunální politice ten obsah nebo ta programová náplň u těch stran dost často jako i podobná, protože dost často se lidi shodnou na tom, co ta městská část potřebuje, ale ten rozdíl je pravděpodobně v tom stylu, jo, nebo v té formě asi. Jo, a teďka možná můžete, teďka každý, vlastně Petr bude mít výhodu, že už to má za sebou, říct, jako co myslíte, že ve vaší městské části může být ta změna stylu, kterou přinášíte do té politiky. Potažmo možná můžete trochu zkritizovat ten styl těch vašich předchůdců, to myslím, že bude úplně v pořádku. Jo, protože myslím, že asi každý ten případ bude trochu jiný, že je to hodně asi osobní, ale myslím, že tady to vás spojuje. No, já myslím, že ten hlavní rozdíl je v tom, že to předchozí vedení moc jako nevtahovalo ty lidi do těch jednotlivých problémů. My jsme zavedli jako pravidelné setkávání rady s občany, vždycky je to na nějaké téma, jednou za měsíc se sejdeme a lidi nám můžou klást jakékoliv otázky. Je to příjemný, jaký je třeba poměr příjemných a nepříjemných otázek v Modřany? Tak samozřejmě, že převažují ty nepříjemné otázky, to je jasné, protože nejby tam ty lidi nepřišli, to je jako jasné, ale spíše je problém trošku v tom, že se ty lidi moc o tu politiku tam jako nezajímají. Že prostě přijde jich docela jako málo, určitě přijde spousta zastupitelů, opozičních zastupitelů, proto jsou třeba ty otázky nepříjemné, ale to je možná jedna z těch výzev, kterou jsem si jako dal už dávno, jako že bych chtěl co nejvíc jako lidí vtáhnout do toho, aby se jako zajímali. Přijde, že opravdu hrozně málo lidí se také zajímá. Co ještě dalšího, třeba je, takoby máme nějaký to pravidelné jednoměsíční setkání se starostou, třeba právě dneska taky, vždycky různý hospodě, takhle jako po Praze 12. Což mi připomíná, že bude muset Honza trochu dřív odejít a vymout za svojí konstituenty. Jasně. Což je jako naprosto perfektní omluva. Ale jinak si myslím, že ten hlavní rozdíl, také souhlasím s tím, že většina těch stran má jakoby hodně podobný program, to je určitě jo. A ten hlavní rozdíl je v té transparentnosti. Ale my jsme to třeba měli jednodušší v tom, že my jsme vyhráli v těch volbách tak velkým rozdílem, že i když jsme... Můžeš se pochlubit možná? Asi 26% jsme dostali. A že když jsme jako řekli jakékoliv straně, že chceme mít jmenovité hlasování v radě, rozklikávací rozpočet, úplně všechno, tak nám všechno jako odkývali určitě, že v tom to máme jako jednodušší. Pohled jasný chová.
nejenom ze Smíchova, teda jako... Nebo z Prahy 5, pardon. Saháme pět jenom od, zapomněl, jako šíře od Barandova po Barandova. Motol přes Smíchov a všechny další čtvrtě. Ta změna, řekněme, řeknu to takhle, v otevřenosti nebo ve snaze komunikovat s občany a vycházet vstříc jim jejich nárokům, představám a podobně, taky nezačínáme od nuly. V tomhle tom, řekněme, v předchozím období, v polovině zhruba se obměnila tehdejší rada a to následné období za pana starosty Richtera z TOP 09 už bylo obdobím, kdy se přeci jenom tvářila radnice daleko vstřícněji k občanům. Vlna nynější Pirátů na radnici znamená daleko víc to, že dáváme jasně najevo, že je to pro nás hodnota, bavit se s občany dřív, než uděláme nějaký zásadní krok, takže vlastně se stavíme i uvnitř naší krásné koalice do role toho, pro koho není prioritou, vlastně co nejrychleji udělat to, co po nás občané zrovna tady chtějí a třeba říci, jo, teď na to ty peníze máme, tak je teďka dáme. Pro nás je prioritou skutečně to prodiskutovat s občany i za cenu nějakého toho času. Jasně, času je málo, říká se taková poučka, že co se nenastartuje v prvním roce, to se nestane. Je to nepochybně pravda, i když teďka to prožíváme, ale stejně je to pro nás hodnota a stejně jako vnímáme, že některé projekty na naší městské části prostě byly uspěchaný, udělali se vlastně horkou jehlou, aby byly co nejdřív. Možná jenom jeden konkrétní příklad. Bylo třeba, se byla řada v posledním roce, byla opravená řada hřišť a vlastně součástí veřejného prostoru a bylo to fajn, ve spoustě míst ty hřiště fungují, ale stalo se vlastně v tom spěchu, že teďka nám na některých místech lidi říkají, ale takhle jsme to vlastně nechtěli, jo, a někdy to padá na vrub toho spěchu a někdy to padá třeba na vrub toho, že jako se ozvali až teď občané, kteří předtím mlčeli, takže a to je vlastně ta odvrácená stránka té otevřenosti a snahy vtáhnout občany do toho rozhodování, že i v jedné lokalitě se najdou různé názory těch samotných občanů a že ta radnice prostě v nějaké fázi musí říci, dobře, ale teďka to musíme rozhodnout a udělat kroky dál. Takže v té snaze jít dál v té konzultaci a v tom zapojování lidí do rozhodování, co má kde vzniknout, ale zároveň hledání té nové rovnováhy mezi tím dáti slovo a vlastně rozhodnout a nestratit drive. To je asi tak u nás v Praze 5. U Petra je zase výhoda, že vlastně ta změna toho stylu už prošla testem dalších komunálních voleb. Takže asi úspěšně. Asi to dávalo smysl, ale já na to vlastně navážím. Mě si jako řeknu něco jiného, než co tu zaznělo, rozdíl je hlavně v té formě, než v tom obsahu. Vždycky se tvrdí takový to jako základní paradigma toho komunálu a to pominu, jestli dává smysl to dělení na pravici, levici v současné době, že přece ten chodník není pravicový, ani levicový, ale to, jakým způsobem připravíte výběrko, jakým způsobem komunikujete s tou veřejností, tak je asi ten nejpodstatnější rozdíl. Nikdy ani to se nedaří, k tomu se možná dostanu za chvíli, ale jako to je asi to, co nás dost odlišuje od těch tradičních stran, a nemůžu říkat jenom tradičních, já mezi to řadím i politickou divizi nejmenovaného agrokomplexu, protože oni ten styl mají jako taky takový, jako teď vládneme my a nikdo nám do toho nebude kecat a mají potřebu většinou vysvětlovat všem ostatním princip zastupitelské demokracie, což asi nikdo vysvětlovat nepotřebuje, ale spíš my se chceme té veřejnosti ptát a to kolikrát nám bývá dávat předhazováno jako slabost. A kolikrát, a asi s tím taky máte zkušenosti, jako vy jste byli zvoleni, vy rozhodněte, vy si nepotřebujete ptát veřejnosti. Za mě je rozhodně dobrý se ptát těch obyvatel, kterým sdílejí ten veřejný prostor na to, jak to chtějí. Nám se to třeba vymstilo, protože říkám, že jsme měli mít rozklikávací, omlouvám se,
že jsme měli participativní rozpočet dávno předtím, nebo minimálně třeba nějakou anketu na prioritizaci investic, tak to jsou věci, co nám připadají úplně samozřejmé. Už jsme trošku zajeli taky do takové té bubliny úřednický, kdy se tvrdí, jako, že přece ten úředník ví nejlíp, co je pro to město nejlepší a kterou část má zrovna upravovat a rekonstruovat, a ono to tak úplně není. A jakmile najdeme na tuhle optiku, tak to občas jako vidíme stejně a v momentě, kdy začneme dělat investice, řeknu příklad. Byl tankodrom jako příjezd do průmyslové zóny, byť jsme lázeňské město, máme tam malou průmyslovou zónu, tak všem přišlo naprosto logický, že se tam opravuje komunikace. Ona ta oprava byla asi za 11,5 milionu, přičem když máme na investice vyčleněno asi zhruba kolem 50, tak je to dost na takové malé město. Takže se zvedla ohromná vlna kritiky, jak podporujeme nadnárodní korporát tím, že jim tam stavíme příjezdovou cestu do průmyslové zóny. A za sebe říkám, nemuselo se to možná dělat, ale bylo by vhodné si na tohle to udělat buď nějakou anketu, nějaký menší referendum, anebo i tyhle větší investice zařadit do participativního rozpočtu. Byť to zatím teď není ten cíl, teď jsme si tam vyčlenili na tenhle rok 500 000 zhruba z těch 50 na participativní rozpočet, takže to jsou skutečně malinkatý projekty a ne ohromné věci jako 11, 12, 15 milionů. Poslední příchozí, poslední odpovídající. Tak já bych to asi vztahnul na tu změnu, která vlastně je vidět hned, a to je, že ta radnice je otevřená. To znamená, kdokoliv přijde se svým problémem, tak se snažíme toho, buď obyvatele, nebo řeknu, on je to i podnikatel, má tam nemovitost, protože tam chodí lidé se spoustou problémů, vyslechnout. A já si myslím, že to je to nejdůležitější, protože pokud někdo říká, nemám čas, teď se mi to nehodí, tak ten člověk vlastně nemá možnost ten problém někomu sdělit a tím se vlastně uzavírá ta cesta k tomu tu situaci vyřešit. Takže já minimálně každý pondělí od 5 do 6 mám otevřenou radnici, já ani úřad ne, nebo svůj kancelář nezamykám, tam každý den chodí možná desítky lidí, je to sice trošičku náročný jako i na můj čas, ale já cítím, že všichni by měli vědět, že to není kancelář, kde se někdo zavře a tam se kujou pikle někde v kuchyňce a podobně, ale že opravdu všechno, co se má vyřešit, tak ať každý slyší, nikdo nic nekuje pikle a je to i nějaká výzva těm úředníkům, že když mají něco na srdci, tak mohou přijít. Tak to bylo asi první, co jsme udělali. Teď zavádím i, řeknu, pravidelná setkání s vedoucích odborů, to znamená, to jsou věci, které třeba historicky byly, ale teď v té pauze toho veškerého vyjednávání a záběhu, tak na ně nebyl čas, takže to je zase nějaký signál, aby existoval hlavně chod toho úřadu stabilní, a když je stabilní úřad, tak potom samozřejmě může pomáhat obyvatelům. A jinak participativní rozpočet teď máme druhým rokem, takže do letošního rozpočtu jsme přidali o 1 milion navíc, z 5 na 6, takže to je věc, která probíhá a do 20. května mohou obyvatelé vlastně ty podněty dávat k dispozici a pak se budou vyhodnocovat, takže to je zajímavá věc. No a pak si myslím, že co se týká, to tady zaznělo, otevřenost výborů, komisí, výbory máme otevřené a u komisí koaličně projednáváme cílový stav. Je to proto, že existují lidé, kteří chtějí ty komise paralyzovat ten chod, a my to musíme vyvážit, takže když by všichni byli, řeknu, standardní členové, obyvatele, řeknu, zájemci se na těch komisích, na tom provozu nějak podílit nebo dávat podněty, tak je to samozřejmě ideální stav a můžeme odevřít hned, ale my skutečně máme typy lidí, kteří tam jdou s určitým cílem vlastně negovat tu funkci, tu činnost, a tohle nám teďka trošičku jako komplikuje situaci, ale já věřím pevně, že to brzo vyřešíme nějakým konsenzus. Já na jako zareaguju, možná to bude znít nepirátsky, ale takový, to je spíš taky menší doporučení, jak se z toho nezbláznit. Možná naopak ten jeden den v týdnu se v té kanceláři zamknout, třeba pátek dopoledne, a nikoho tam nepouštět, tak z toho bude průchodák a opravdu to si vyčlenit na to hlavní gerot práce. Pracujeme na to. Mě přesně tahle ta poznámka taky zaujala a z mýho pohledu nevěřili byste, jak je těžké přesvědčit ty nejbližší asistenty, asistentky,
že chci, aby moje dveře do kanceláře zůstávaly otevřené, když v ní jsem. Že chci vědět, co se děje, a chci, aby mě tam lidé viděli a normálně za mnou chodili a mluvili se mnou. Tak to jsou úplně nečekaný věci v těch dílech. To je očivně, jako, že to je fakt jako změna toho té formy, jako, jestli je to zase. Teďka děláme možná nejdřív takový malý pražský kolečko a pak se dostaneme k Mariánským lázním. Už se tady toho, Honza už se toho vlastně trochu dotknul. Zase, abychom to možná něčem fakt konkrétním přiblížili těm divákům, jestli můžete říct, co je to jako, jako největší výzva nebo jako možná problém, ke kterým teďka ve vaší městské části stojíte a jak, jako, jaký máte plán na jeho řešení nebo jak, jak vidíte to řešení. Já čekám, že ty budeš mluvit o těch penězích asi. Tak je pravda, že máme problém s těmi penězi, ale no, zatím to nějak odsouváme, protože jsme dělali nového tajemníka, který doufám, že nám s tím nějak pomůže, s tím úřadem to nějak nastavit a případně tam najít nějaké rezervy. Aha. Ale jinak, tak já nevím, 80% naší práce nebo našeho času trávíme s různými developerskými projekty, které opravdu tam na jihu Prahy, jak jsme na okraji, tak tam opravdu je hrozně moc jako těch developerů a všichni chtějí stavit ideálně hned, chtějí všechno. Samozřejmě lidé naopak se proti tomu bojují, když je to na sídlištích. Máme tam třeba problém i, že ne všude je kanalizace, takže jako developer tam chce stavit, ale my bychom radši, kdyby počkal, až tam bude kanalizace. Pak se snažíme, aby tam vůbec ta kanalizace tedy jakoby byla, zase s magistrátem, takže to nám zabírá strašně, strašně moc času, takže třeba i já taky se musím přidat tomu, že jsem rád, když se třeba na dvě hodiny si můžu jako fakt zavřít a konečně udělat i něco jako jiného, než jenom trávit čas právě s těma věcma. A něco taky vytvořit, což mě právě vždycky hrozně bavilo. Mně právě přijde, že to se asi možná bude, že ten development a to stavění je pravděpodobně to, s čím mají tu městskou část nejvíc spojenou, jo, protože je to asi... A to přesto, že to jako rozhodující stejně probíhá na magistrát. Přesně tak, ale hodně často možná ta zloba míří právě přímo na vás, jako jenom možná jak ty... Já vím, že pro některý lidi jako developer bude jako, že možná takový ten zlodu, oni taky hodně z nich jsou, jak jako vypadá takový jednání s developerem, z pozice starosty. Developer přijde s nějakým záměrem, nějak to má už většinou rozjednání, je pravda, že už to trvá jako třeba hodně let, takže jako ty naši developeři už jakoby tam jsou přes, já nevím, dvě volební období, takže už je to v nějaké fázi. Když třeba ta naše současná koalice byla v opozici, tak se proti tomu třeba nějak vymezovala, je to jako vždycky jako jednodušší. Teďka musíme s tím developerem najít jako nějaký jako kompromis v tom, že třeba musí ještě nějak víc přispět, musí to třeba nějak upravit ten svůj projekt. Mm-hmm. A jim se samozřejmě nechce, my argumentujeme tím, nebo snažíme se do toho zatahovat i tu veřejnost, která proti tomu, proti jednotlivým projektům sepisuje petice, aby jsme je pomohli tu diskuzi nějak třeba moderovat nebo vyjádřit tomu developerovi, že musí někde něco změnit, aby ten projekt se stal přijatelným a podobně, třeba víc navýšit počet parkovacích míst a podobně. To je, protože on samozřejmě chce maximalizovat zisk, my se snažíme, aby co nejvíc měli ty obyvatelé, ty stávající. Je třeba něco, co by magistrát, potažmo možná stát, mohl udělat, aby vám to ulehčil? Teda, to je... Tak se k tomu možná vrátíme, nejdeme kolečko, možná k tomu vrátíme. Jako otázka developmentu, to bych jako skutečně nechal skoro nakonec, protože to je pandořina skříňka, ale takhle, ono těžko říct, který jako krát problematika je nejdůležitější, z mýho pohledu jako starosty je nejdůležitější, aby úřad fungoval komunikačně, aby uvnitř navzájem se jednotlivý oddělení odbory informovali, co se děje, a navenek, aby informoval, co se děje, a samozřejmě komunikoval, aby byl úřad interaktivní, a tohle je potřeba, na to je potřeba mít lidi, vlastně získat si i podstatnou část úřadu na svoji stranu, že ta komunikace je potřeba a jakkoliv je těžká, je potřeba ji dělat i součástí té celé práce. Mm-hmm. A co se týče jako navenek a z hlediska, zrovna jste zmiňoval development, ono je... Že ono už toho času za první moc nemáme a za druhý mně přijde, že ten development je... To nejdůležitější z mýho pohledu... To fyzicky mění to město, jo. Z mýho pohledu to nejdůležitější je
to východisko, že my jako město nebo městská část už naprostou většinu pozemku nevlastní, naprostou většinu budov nevlastníme. Nejsme ti, kdo jako primárně si můžou říct, uděláme s tím tohle nebo tamto. Mm-hmm. Je spousta nebytů, jsou i některé pozemky, u kterých to říct můžeme, ale naprostá většina a Praha 5 teďka je snad místem s největším potenciálem zase výstavby, a to říkám se všemi negativy i pozitivy, tak tam je to v soukromých rukou, respektive třeba v rukou Českých dráh a podobně, které už mají zasmluvněné ty pozemky například. A jako naše úloha je skutečně, jak už zmiňoval tady Honza, jako moderovat tu diskuzi, aby ta výstavba skutečně potom sloužila občanům a aby byla vyvážena s tím vkladem do veřejného prostoru. Ať už je to zeleň jako taková, nebo je to část, že v rámci té výstavby vzniknou nejenom byty a obchodňáky, ale prostě věci typu prostory pro kluby, prostory pro nějakou kulturu, ať už řekněme formální nebo čistě neformální a zážitkovou. Jo. Takže to, že jsme vlastně více v roli moderátora a ne v roli toho, kdo natvrdo rozhoduje, to je zase věc, která je jako je potřeba se s ní smířit, je potřeba s ní pracovat a je potřeba ji dobře komunikovat, protože ty jako člověk jedná například s developerem a když se to jako neřekne, co se tam přesně řeklo, tak to jednak okamžitě vypadá, že prostě se domlouváme na té zástavbě, když přesně meritem věci je naopak trošku zmenšit tu zástavbu a nechat tam více prostoru mezi domy a podobně. Takže tohle to jsou ty úskalí zrovna té části developmentu, která se Prahy týká hodně. Možná jenom přeskočíme Petra ještě a skočíme na tu jedenáctku. Tak u nás je to jako velký téma, jo, protože v podstatě Jižní město je druhý nejvíce zahuštěný město, nebo možná jako městská část to je, ale řekněme to číslo asi kolem 7,5 tisíce na 1 km čtvereční. Máme 10 km čtvereční, máme 77 tisíc obyvatel. Takže to je nějaký fakt, který je potřeba uchopit. A teďka samozřejmě městská část se rozvíjí tím, že se občas někde něco postaví, rozvine, ale ne megalomansky, anebo se to musí dělat etapovitě. A jde o to, že oni mají nějakou představu, ty stavebníci neboli developři. A ideálně by postavili všechno hned najednou a je pravdou, opravdu ty důležitý strategický pozemky městská část nemá. Když má, tak to jsou nějaké malé kousíčky, třeba které zbyly, buď nevýznamné, nebo doplňující, ale to všechno se prostě prodalo za posledních 25 let. Takže s tím my teď nic neuděláme, peníze na výkup nejsou a to, co tady řekl Dan, tak to se mi líbí. My bychom měli být moderátoři té komunikace. A pokud se někdo domnívá, že to tak není, nebo že máme to právo třeba vlastně zrušit tu stavbu, a pro mě tak to tak také není. Takže někteří lidé opravdu se domnívají, že my všechno můžeme zastavit, že můžeme zastavit, myslím, tu výstavbu, ne zastavit jako... Zastavit výstavbu, tak prostě ta možnost tu není a je to podle mě demagogie. Ale ten směr nebo ten proud té komunikace je strašně důležitý. A já si myslím, že pokud si to ten stavebník uvědomí, že jako nemůže tlačit silou ty své projekty, ale dohodou, tak získá na stranu i ty obyvatele, protože těch, kteří jsou negativní nebo se nějak vyhraňují, tak je velmi malá část, ale jsou nejvíc slyšet. Mm-hmm. Ta většina, to je úplně jedno, protože u nás je třeba metro Opatov a jsem tam včera rozdával pirátské listy noviny. Doporučuji, běžte se tam podívat. Tam je to vlastně před rozkladem, ta stavba toho mostu, což je vlastně ta část, tak vypadá to na rekonstrukci. Teď teda máme informace z dopravního podniku, že ta stanice se bude rekonstruovat, ale to je spodní část, ale to nad tím, ta mostovka a podobně, to je na jasnou generální rekonstrukci. Ale vyjdete z tohoto prostoru a jste v nějakém vejnovém světě. To prostě není Praha 11, to není moderní město 20. století. Někomu to vyhovuje, ale ta většina si tam umí připustit rozvoj. Teď je potřeba jenom vybalancovat, kdy, jak a co to přinese obyvatelům. A já jenom to uzavřu, že Jižní město vlastně do dneška nemá centrální bod, nemá žádné náměstí. Je to zhluk panelových domů versus původní zástavby, což jsou staré háje a starý chodov. A na tom Opatově právě vzniká jakási možnost
to náměstí vytvořit. A když potom třeba koukáte na nějaký fotbal nebo na nějaký hokej a můžete tam dát tu obrazovku, tak je to přesně to ideální místo, abych si uměl představit v horizontu třeba 10-15 let jít ven a koukat společně s obyvateli na nějakou kulturní akci nebo nějaký sportovní utkání. Tak je to nějaká možnost, ale je potřeba to dělat jako zodpovědně, s rozumem a ten mediátor, ten člověk, co komunikuje, tak já si myslím, že ta role je úplně v pořádku, té městské části. Já myslím, že jako dost toho, třeba minimálně tady v Praze ta zkušenost prostě s těmi minulýma establishmentama je taková, že vlastně asi myslím, že hodně obyvatel mělo pocit, že developeri dostali úplně volnou ruku a dneska jsme svědky jako některých těch projektů a toho, že nejsou asi pro to město úplně rozvojem. Já už jsem byl svědkem tvrzení, že Piráti dávají biankošek developerům, ale jako vím, že dělají jako dost opak, jenom to není založený na takové té ideologii s prominutím přivazování se ke stromu každému, ale na tom, že v zásadě máme pravidlo, třeba programové prohlášení, že nebudeme dělat zástavbu na úkor zeleně a toho se držíme, a když přijde prostě posouzení návrh na změnu územního plánu, podíváme se a plníme svůj program. Jo? Plníme tím vlastně programy té koalice, ale to důležité je, že tam, kde prostě je v územním plánu zástavba, tak tam prostě prosazujeme řešení, které je v běhu. Znamená to třeba změnu 2/3 té zástavby zpátky na zeleň, jako to kdysi bylo, ale ta 1/3 uznáváme, že tou jako zastavitelná může zůstat do budoucna. Jo, je to nějaká rovnováha právě mezi tím, co by bylo úplně nejlepší, aby se zakonzervovalo pro ty starousedlíky a pro to, aby každá jednotlivá část měla nějaký potenciál v budoucnosti, ať už za 2 nebo za 10 nebo za 20 let, jako se rozvinout, protože ty potřeby lidí se můžou změnit tak, jak se obměňuje populace. A když skočíme na Karlovarsko, kde ty výzvy a ty problémy vlastně byly možná v něčem úplně opačný. K tomu se možná dostanu, ale já tak, abych plynule navázal, tak když Jirka říkal jako tu absenci to náměstí, my jsme vlastně 13-tisícový město, kde několik sice náměstí je taky, ale nejsou to jako takový centra setkávání, jsou jako umístěny v té lázeňské zóně. Takže jako u nás to centrum setkávání je kolonáda a to je zase další specifikum toho, že tam spíš než ten občan je víc těch zahraničních turistů. Takže teď nechci říkat, že tam dochází k nějakému střetu, to ne. Například když teď jsme měli o víkendu zahájení lázeňské sezóny a to se tam vždycky nahrne hlavně 5 000 většinou místních. Ale celá ta diskuse teďka se trošku posunula k tomu developingu. To nevím, jestli u nás je to úplně takový téma, protože přece jenom zase další specifikum, my jsme přece jenom zasazeni takhle hezky v údolí chráněné krajinné oblasti, to je jeden limitující faktor, pak 2/3 toho města jsou památková rezervace, další limitující faktor. Spustili jsme hlavně teda díky iniciativě Vojty Franty územní plán, který je zpracovávaný způsobem, nebo respektive ten ideový záměr, co byl vítězný a na základě kterému se to rozpracovává, tak je dost implozivní, tak aby hodně zastavoval Proluky a to centrum, což úplně třeba ne vždy jde tak, jak by si někteří přáli v tom lázeňském území. A díky tomu, že vlastně městu tam nepatří skoro nic, tak ten územák je skoro jediným nástrojem, kdy město vstupuje do tohohle procesu, jakým způsobem regulovat rozvoj toho urbanismu. Takže u nás je teďka běžící proces a většina těch projektů, která tam roste, jsou spíš většinou hotely. Málo kdy jsou to bytové domy a vlastně jediný takový jako větší projekt, který chystá město jako startovací bydlení, tak je taky rekonstrukce jednoho postaršího domu, což byla původně nemocniční budova nebo poliklinika, takže to se nějakým způsobem rozjede, ale jinak nevím, jak u městských částí v Praze, tak u nás vždycky všechno končí a začíná na penězích, což je vlastně asi podobný. Myslím, že podle těch úsměvů, myslím, že to přesně bude začínat a končit na penězích. To je další specifikum, jako, a to nejenom jako všech lázeňských míst, ale těchto turistických jako destinací, že udržuje vlastně infrastrukturu, dejme tomu, pro dvojnásobek lidí, než kolik je počet obyvatel. Ale vzhledem k tomu, že to rozpočtový určení daní se počítá na hlavu těch rezidentů, tak
pokud by to bylo město, kterým by ten stejný počet měl v rezidentech, tak má ten rozpočet dvakrát tak vyšší, tak má 500 000 000 a ne 4 000 000 jako máme my. A to je znát. Takže ta kompenzace a ta vlastně daň místní, která tam má být, a to je ten lázeňský ubyt, nebo teď už ubytovací poplatek, tak to zrovna rovnou plynule naváží do té sněmovny, tak to už dneska máme po druhém čtení. A to je jedna z možností, jak ty města můžou dneska si do toho rozpočtu ještě před nějakým penězům. Bohužel tak, jak to třeba navrhlo ministerstvo, to zrovna nebude u nás v Mariánkách něco, co by, pokud neprojdou žádný pozměňováky, končím se, co by tomu městu výrazně přispělo, byť tam došlo k navýšení částky, například u těch místních poplatků nebyla zvyšovaná, tuším, od 90. let. Takže opravdu na tomhle tom byly všechny ty turistické destinace docela bité, protože v momentě, kdyby z rezidentů vybrali dalších 150-200 milionů a z těch turistů takovýmhle způsobem vyberou 15-20, tak je to o desetinou čárku vedle a to je fakt znát v tom rozpočtu. Takže třeba když teďka jedna z největších výzev bude rekonstrukce radnice, což je taky dům z konce 19. století poměrně veliký, a může se to pohybovat podle toho, až se na to šáhne v rozmezí 4 miliardy až 300 milionů, možná i víc, tak pro město s takovýmhle rozpočtem, který většinou si na ty investice ukousne jenom 50 milionů, tak to opravdu bude znát. Takže to je taková největší výzva teď. A přitom není jediná. V tom městě je potřeba dělat plno dalších věcí, opravovat komunikace a nějakým způsobem udržovat ten veřejný prostor. Doplnil bych, že třeba Praha 1 teďka právě díky turismu má velice podobnou situaci sama o sobě, jako třeba tady Mariánky. Jo? Málo rezidentů, hodně návštěvníků. A všechny ty vlastně potíže, které z toho vyplývají, a není to jenom to jako menší rozpočet. Je to i starost vlastně o ty veřejné prostory, které najednou jako nedávají do pořádku rezidenti a naopak zase rezidenti si stěžují na nepořádek dělaný těmi návštěvníky. Jenom vysvětlím, Honza Adamec šel na setkání s občany jako správný pirátský starosta. Ale nám to dává možnost ještě na poslední kolo otázky, která je taková možná ne tolik jako systematická, ale spíš osobní. Zase možná Petr bude moct odpovědět ze svý minulý zkušenosti, vás to takhle čeká, ale kdybyste měli říct nějakou vaši jako osobní jednu věc, kterou byste fakt chtěli, aby se v městské části podařila, nebo že se podařila. Může být něco úplně malého, ale něco, co vás jako osobně fakt by potěšilo, nebo co vás potěšilo, takže to může být něco ohledně rozvoje městské části, nebo to může být něco o tom přesně, jak se vede, jako taková něco zase jako čecháte, co byste byli prostě rádi, jako že by se povedlo nějak váš jako osobní radost. Já osobní radost a drobná, tak jednou jsme se teda už udělali, stihli jsme to, totiž, že na Praze 5 bylo letícím, řekněme, terčem posměchu projekt truhlíků, které byly květináčů, které byly rozmístěny na Zvětově, podle Strakonické, zužovaly profil pro chodce i cyklisty a původně velice bohulibý záměr dostat stromy i tam, kam se nevejdou, vlastně byl pokažen tu realizací a neplnili účel. Stromy tam povětšinou hynuly, dlouho tam nevydržely a navíc to prostě vlastně bylo trnem v oku. Loni skončila doba udržitelnosti toho projektu, protože tam byly evropské peníze, takže jsme poté, co se podařilo za nějakou cenu několika tisíc prodat pár jednotek truhlíku za asi 300, přistoupili jsme radikálně k tomu, že jsme nabídli, že je darujeme za odvoz, on ten odvoz taky něco stojí, a jenom se po nich zaprášil, teďka čekáme, že si všichni obdarovaní své květináče odvezou, využijí je ke svému účelu a já budu jenom šťastný, když se vlastně Praha 5 zapíše jako potom na těch třeba městských částech a v těch firmách jako část, která se s tím nemazlila a vlastně otevřela zase ten veřejný prostor tomu, k čemu má sloužit. To znamená prostě
v některém smyslu dopravě, v nějakém smyslu, aby se tam setkávali lidé a hlavně, abychom tím nastartovali nějakou další etapu toho rozvoje našich ulic, našeho veřejného prostoru. Díky, Petře. Když vzpomeneš na svoji dráhu starostovskou. K tomu se vrátím, spíš co bych byl, začnu tím, co bych byl rád, aby se nějakým způsobem dotáhlo, udělalo by mi to radost, byť to třeba bude znít až moc přízemně, tak určitě to jsem zmínil, aby jsme dotáhli projekt startovacích bytů, jedna věc, a druhá věc v těch okrajových lokalitách města, aby se povedly projekty parcelací, opět i s nějakým motivačním programem, tak aby se to nestalo předmětem dalších spekulací a kšeftování, což si myslím, že ošetřit jde v dnešní době dost dobře. Což by mohl být taky ten jeden z těch impulzů, jak do toho města vrátit mladší lidi, co už se dávno odstěhovali. A z toho, co se povedlo, tak to možná taky takový spíš jednodušší věci, ale souvisí s takovým jako nechci říkat smart city, ono se to stalo sprostý slovo, ale podařilo se nám rozjet třeba nový odbavovací systém městské hromadní dopravy a placení kartou a podobně třeba aplikaci na parkování, kde už nikdo nehledá mince, opravdu mu to spočítá ten tarif toho parkování podle GPSky v telefonu a podle toho si zaplatí na aplikací. Což jsou maličkosti, ale rozhodně fungují líp než zpívající lavičky z Wi-Fi a podobné věci. Tak díky a Jirka. Tak my, jak jsme tam teď ty necelé 3 měsíce, tak jsme, řeknu, časově handicapováni, ale to, co se povedlo, tak se povedlo vlastně po 8 letech. Konstatuju, že nemáme na tom ten největší díl, máme největší díl na tom, že jsme teda aspoň jako dotahli finální podobu toho výběrového řízení a že jsme vlastně nezablokovali v rámci vyjednávání koalice a podobně toto téma, když vypadalo mi složitě, tak po 8 letech bude dostavena základní škola Chodov, kde teda na to existuje půjčka 103 milionů hlavního města Prahy. Tady aspoň konstatuju, jak je to složitý, my na to nemáme, si musíme furt půjčovat peníze a jsme vlastně závislí na magistrátu. Tak to je první věc, to znamená, že teďka vlastně dochází k přípravě už smlouvy a myslím si, že během měsíce se začne, jak se říká, kopat. To je jako jedno pozitivum a druhé, že se podařilo zahájit už v podstatě výstavbu, ta smlouva je podepsaná a ona to není výstavba, to spíš rekonstrukce ubytovny Sandra, kde je 174 ubytovacích jednotek. Dříve tam bydleli různí stavební dělníci, házeli tam zápalné lahve, docházelo tam trestní činnosti k poškození zdraví a podobně, hořely tam auta. Tak toto jsme vlastně dokázali teď během těch 2-3 měsíců vyřešit tím, že jsme převzali výsledky výběrového řízení a během jednoho týdne, kde jsme měli 3 rady a 1 zastupitelstvo, tak jsme dokázali najít rozpočtové krytí a vlastně podepsat tu smlouvu 1 den před tím, než vypršel ten termín. Mm-hmm. Takže to se jako povedlo, takže teď se vlastně předává staveniště společnosti a stavební a začíná běžet rekonstrukce a budeme mít 174 rekonstruovaných ubytovacích jednotek. A to, co řeknu, to se povedlo a to, co bych chtěl, aby se povedlo mně nebo naší koalici obecně, tak já to řeknu asi jednoduše, aby byli lidi hrdí, že byli na Jižním městě, protože mám pocit, že za posledních 20 let ta hrdost neexistovala nebo v malém měřítku. Takže já bych chtěl, aby ten, kdo bydlí na Jižním městě, byl hrdý, že tam bydlí. Já jsem chtěl vlastně dodat i to, že máme na městských částech i některé povinnosti, které jsou přenášené z hlavního města. Máme třeba dopravní projekty, které ovlivní celou infrastrukturu a já bych strašně rád, kdyby se podařilo dobrým směrem za ty 4 roky aspoň je posunout. A další věc, a ta je ale dlouhodobě důležitá, uchopená magistrátem, jsme součástí Prahy a budeme třeba se podílet na té slavné výsadbě 1 000 000 stromů, máme jako i na našem, i na naší městské části. Byla to ironická výstavba stromů, to je slavná. Co je za výsadbu stromů. No, že jo, byl volební program a i povolební vlastně ujednání magistrátní koalice během 2 volebních období dostat do města o 1 000 000 stromů navíc.
A my jako jsme na tom začali pracovat, začali jsme se na tom podílet. Pravda, jako nepiráčtí radní to vnímají jako, no ale to si plní program jenom piráti, že jo? Ale já si myslím, že v globále to prospěje úplně každému, kdo v té městské části bude žít a že tohle to nakonec půjde napříč politickým spektrem. Jsem překvapený, že nikdo je proti sadbě stromů. Není, nikdo není proti, ale jakmile je to politickým tématem volebním jedné strany, tak je vždycky potřeba se nějakým způsobem vymezovat, jestli jako to je ta priorita i pro tu další stranu. Tak už to, čas nám došel, bohužel. Takže já děkuji ještě jednou moc, Dan Mazur, Petr Třešňák a Jiří Dohnal, poslanec, dva starostové, možná se ještě někdy potkáme. Díky a nezapomeňme na Honzu. A nezapomeňme na Honzu. A my budeme za chvíli pokračovat debatou už ne starostovskou, ale senátorskou od 7:00. Výborně.